Ahoj, vítám vás na našem YouTube kanálu, opět z ordinace v Lukově u Zlína, dneska s Danielou. A dneska téma, které budeme řešit, jsou houby. No, samozřejmě ne sběr hub, jakože bychom, i když takový relax sbírání hub je taky fajn, ale vlastně užívání hub, medicinální hub je v poslední době hodně trendy, je na vzestupu. Dejme tomu, že houby jako rajši, kordyceps, hlíva. Sadím se, že ten, kdo sleduje tenhle ten podcast nebo ten rozhovor, tak o takhle houbách 100% slyšel. A já jsem si pozvala Danielu, protože jestli někdo rozumí houbám jak sběru, tak úpravě, tak vlastně pak už těm extraktům a biomasám a vůbec vlastně použití v rámci té přírodní terapie, tak je to právě Daniela. Hlavně tomu sběru, vždycky obdivuju její nálezy na fotkách na Instagramu a všude, protože já jdu po lese a nevidím vůbec nic. Takže předávám slovo Daniele. Poprosím tě možná o takový úvod vlastně, co jsou houby, co je mykoterapie a co od toho můžou lidi očekávat. Tak úplně základem vlastně asi je to, že mykoterapie se hlavně používá v tradiční čínské medicíně, tam ona je doma, ale myslím si, že pomalinku se dostává i do klasické fitoterapie, která může být pojata buď to západně, nebo podle jakékoliv jiné jakoby metodiky. Houby jsou výborné v tom, že oni vlastně nejsou přímo ty herbs, to znamená nejsou přímo ty byliny, ale jsou považovány za food, to znamená za jídlo. Takže my vlastně můžeme si vyhrát s jejich užitím velmi bezpečně, to znamená stačí znát houby, které by potenciálně mohly mít nějaké kontraindikace, kterých není teda moc. A které nejsou jedovatý. Samozřejmě, které nejsou jedovaté a teď mluvím spíš o těch houbách, které se teda dostanou v podobě těch potravních doplňků. Jo. A co je zajímavé, tak vlastně my můžeme tu mykoterapii dělat i na takové úplně amatérské úrovni, což hodně Čechů teda dělá, a to znamená vlastně tím, že houby konzumujeme ať už teda z obchodu, což je bezpečnější, ale nevždy chutnější. A nebo potom teda vlastním sběrem, když sbíráme opravdu houby, které známe. Tady možná taková zajímavost je ta, že jak jsi říkala, nebudeme sbírat ty jedovaté houby, tak to je samozřejmě pravda. Ale taky je pravda, že když se podíváte do různých encyklopedií, kde se vlastně řeší jakoby účinnost těch hub, to znamená schopnost léčit, tak vlastně ty jedovaté vycházejí dost dobře. Teda, jo? Akorát je samozřejmě problém, že třeba pokud bychom snědli mochomorku zelenou, tak určitě to nebude dobré a velmi pravděpodobně zemřeme. Ale musím tady říct takovou jako kacířskou myšlenku, nemožná jako v rámci fitoterapie přijatelnou, že vlastně i si umím představit z té muchomorky zelené preparát na bázi třeba homeopatie. Mm-hmm. To znamená, i třeba když vezmeme takový žampion, tak my jsme zvyklí sbírat jakoby žampiony lesní nebo nějaké pečárku polní a tak dále. A i vlastně v rámci těch žampionů existují nějaké jemně jedovaté druhy, jako je třeba pečárka zápašná, a ta má daleko větší léčebné účinky, protože je mírně jedovatá, než ta houba, která vlastně jakoby tady tyto negativní účinky na lidský organismus nemá. Tak já jsem vám říkala, že pokud někdo rozumí houbám, tak je to Daniela. A je fakt, že i z pohledu fitoterapie vlastně jako náročné nemoci, vážné nemoci se čistě historicky opravdu léčily jako i jedovatýma bylinama. Ale ten bylinář jako věděl, čím vlastně tu jedovatost trošičku potom vyrovnat. To my už nevíme, protože tím, že na západě jsme si upálili čarodějnice, jejichž to bylo vlastně denním chlebem dávkovat správně i jedovaté rostliny, no tak teď musíme počkat zase, až nějací dobrovolníci to na sobě vyzkoušejí a my potom budeme znát bezpečné dávkování. Takže tak pojďme k těm houbám, který dostaneme v těch doplňcích stravy. Já jsem zmiňovala nějaké takové ty opravdu známé houby. Jednoznačně pojďme lehce si něco říct o rajši, nebo Ganoderma. Rejši je výborná houba pro všechny, kdo potřebují podle tradiční čínské medicíny doplnit krev. Případně doplnit jin, pokud už ta disbalance je hlubší nebo na hlubších úrovních. To znamená, já třeba v ordinaci doplňuji nebo doporučuji hodně ženám, které jsou v premenopauze nebo jsou v menopauze, i pro takovou výživu celkovou toho organismu. Jinak ona je dobrá i na psychiku, takže se dá použít zároveň i anšen, tedy pro jakoby na ducha. Já ji používám hlavně teda pro doplnění krve, jo, a pro takovou výživu jakoby jinou.
Tady je třeba taková zajímavá otázka, jestli že máme různé možnosti. Jo? Můžeme pracovat s extraktama, s biomasou, s tinkturama. To vlastně ten bylinný trh toho nabízí obrovské množství. Já se často setkávám, že vlastně jsou nabízené přípravky, kde je třeba 100 mg v jedné kapsli, jo? Což pak vlastně bych řekla, že vedle účinné látky ani nestálo. Ale co je pro tebe taková jako dávka, druh produktu? Jo? Nemusíš úplně říkat značku, ale jde mi spíš o to, myslíš tím, jestli biomasa, způsob, extrakt, ano, ta tinktura. To je takový věčný jakoby boj mezi příznivci toho či toho. Co teda nepoužívám, tak jsou tinktury houbové, a to z toho důvodu, i když jsou na trhu a jsou velmi kvalitní na trhu, a to z toho důvodu, že velká většina hub léčivých má nějaký vztah k játrům, to znamená, že mají dobrou působnost na játra, a já tam vidím určitou kontraindikaci v tom, že pokud použiju alkoholovou tinkturu, tak i když samozřejmě můžu její alkoholový účinek redukovat tím, že použiju vroucí vodu a nechám to nějakou dobu odstát a tak dále, tak já v tom vidím prostě jakoby zbytečnou zátěž jater v případech, kdy většinou ty játra naopak potřebujeme vyčistit. Takže teď jako u mě by to byla teda otázka, jestli biomasa nebo jestli extrakt. A tam já jsem zvolila extrakt spíš z toho důvodu, že mi dával větší smysl v tom smyslu, že vlastně, když vezmeme biomasu jako takovou, to znamená nasušenou houbu, tak jakmile ji nacpeme do těch tobolek, tak pořád tam zůstává celá ta houba. To znamená, ta houba je nasušená, je namletá najemno, je nastrkaná do těch tobolek a my vlastně užíváme tu houbu celou. A v případě, kdy třeba se indikuje takováto nebo přípravek tady z této biomasy člověku, který třeba prochází chemoterapii nebo má nějaké jiné zdravotní problémy, třeba má oslabené zažívání nebo nějakou vůbec gastronemoc, třeba chronickou, tak vlastně tam ten obsažený chitin jako stavební látka té houby pro mě působí rušivě, protože ona znesnadňuje vlastně natrávení toho produktu. To znamená, tam ta houba je celá a platí to, že houby jsou těžké na strávení. To znamená, pro mě je lepší ten extrakt, kde vím, že jsme se vlastně toho chitinu nějakým způsobem zbavili, a měla by tam zůstat ta účinná látka. Samozřejmě otázka je, a ta diskuze se vede pořád, jestli vlastně ten extrakt nezpůsobí to, že tím pádem z toho okamžitě je nějaká rektifikována nebo upravená potravina, nebo nějaká prostě nějaký potravní doplněk, kdy vlastně my naopak potřebujeme tu synergii toho původního, té původní léčivky. Myslím si, že je to něco za něco. Takže já pracuji s extrakty, pracuji s nimi jako úspěšně, jsem s nimi velmi spokojená, sama je užívám, takže za mě extrakty, ale myslím si, že je úplně v pořádku, když se člověk rozhodne pro jakoukoliv tu jinou variantu, která mu vyhovuje. Říkám, byla bych opatrná, co se týče těch tinktur, ale jinak si myslím, že jestli biomasa nebo extrakt, tak záleží na pocitu každého toho uživatele. Za otevření tohoto tématu mimochodem děkuju, protože to je jako věčný na trhu té mykoterapie, to věčný boj, jako biomasa, extrakt, jo. Že takový to chcete-li používat vlastně takové ty informace z těch starých herbářů, tak oni určitě neextrahovali. Jo, zase na druhou stranu fakt, že prostě strávení té houby může být pro spoustu lidí problém. Jo, takže já se třeba držím takového zlatého středu v té praxi, že u těch vážnějších věcí, nebo když potřebuji rychle, používám extrakty. U dlouhodobých takových těch jemných působení třeba šahám po biomasách. Jo, jako, ale popravdě hodně o pocitu. Určitě. Jo, určitě, jo, že určitě. Jako, takže rajši jsme si řekli, nebo rajši. Někdo říká rajši. To říká darma, dobře. A lesklokorka, že jo. Tak jsme si řekli, že teda doplnění krve a nějaké jako působení na psychiku, to znamená třeba nespavost, jo, když tam ten atančen. Na nespavost jsou ještě lepší volby, třeba hericium, které má schopnost, vlastně je to korálovec ježatý, který se dá najít i v českých lesích, teda při troše štěstí, ale samozřejmě to nestačí na terapii většinou, protože je to spíš není chráněná, ta houba je vzácná. Takže tam třeba hericium má tu schopnost, že vlastně jednak ladí střed těla, to znamená slezinu, slinivku, žaludek, a zároveň má jakoby to vertikální působení i na jakoby horní část pěti elementů, to znamená oheň, to znamená srdce, a to srdíčko nám to sladí tak, že vlastně to může pomoci při té nespavosti.
I psychicky to pomůže, i jakoby to může pomoct na nespavost. Takže v tomhle případě bych kombinovala teda rejši na výživu a zároveň herici. Hele, super, děkuji, protože třeba já s houbama pracuji opravdu dlouho a pro mě to jsou celkem tohoto nové informace. Takže možná bych chtěla jít víc do hloubky, na což nemáme v tomhletom videu čas, tak řekni mě, kde se tohleto lidi můžou od tebe dozvědět? Tak my se snažíme v rámci naší školy, protože vlastně jsem spoluzakladatelka školy alternativních medicín Shanty Academy v Ostravě, tak my se snažíme tady tohle vlastně propašovat do všech učebních oborů, které máme. To znamená, co si o houbách se lidi dozvědí i na oboru diagnostika zdravotního stavu. Víkendovka, celá jedna o houbách je vlastně v rámci oboru bylinkaření, fytoterapie a bavíme se o houbách i v rámci oboru zdravá strava, dietetika. No a jinak mám ještě na serveru uzdravsamsebe.cz mám jednak naučné jakoby takové kurzy, to znamená online kurzy rozdělené podle ročních období. To znamená jaro, léto, podzim, zima. To znamená dvě vždycky po dvou ročních obdobích plus možnost koupit si e-book. Takže podle toho, komu co vyhovuje, tak je možné použít tady tyto zdroje. No a nebo snažím se každoročně dělat i přednášky. Vždycky každý rok dělám nějakou 3-hodinovou základní přednášku i online, i prezenčně. A zároveň většinou nějakou víkendovku. Tak, abych mohla sezvat lidi z celé republiky, kteří tady toto mají zájem. A chodíme do lesa, jeden den je většinou věnovaný teorii a druhý je věnovaný praxi v lese. A já teda, jestli ještě můžu úplně na závěr, tak... To si přihlásím. Protože to bych byla moc ráda, abych to tady jako zmínila, tak já mám jednu velmi oblíbenou houbu, kterou bych tady ráda zpropagovala, a to je oudkovka pestra, neboli coriolus. Ona roste v českých lesích úplně moc, na podzim a v zimě dá se nazbírat. Můžete si potom pohrát s přípravou, udělat si odvar. Ale pokud byste ji brali jako potravní doplněk, tak doporučuji vlastně všem ženám a dívkám zhruba od té doby, kdy nastupuje menstruace, to znamená od nějakých 12, 13, 14 let, tak doporučuji jednou ročně kůru po jedné tobolce denně, to znamená, vyjde to jedno balení zhruba na 3 měsíce. Je to vynikající houba na prevenci rakoviny děložního čípku. Uh-huh. A vlastně v době, kdy, myslím si, v tomto ohledu zbytečně prochází mladé ženy očkováním proti papilomavirům, tak toto je výborná alternativa, kde opravdu za tu houbu se dá zaručit, existují o ní spousty studií i vlastně z případu, kdy už ona vylečila nebo velmi rapidně zpravila i stav, kdy už propukla rakovina děložního čípku. Jediná nevýhoda tady této houbičky je, že z nějakého důvodu se nelíbí Evropské unii a jejím nařízením. Takže pokud seženete tento preparát, tak tam bude napsáno, že je pro veterinární účely. A za sebe můžu říct, že můžete ji úplně v pohodě konzumovat a je velmi dobré ji dát i těm mazlíčkům. Ona je skutečně výjimečná. Pro ty veterinární účely, jenom taková zajímavost, jo? Když schvalujete doplněk stravy pro veterinární účely, je to mnohem náročnější než pro humánní. Jo? Jako z pohledu zase prodejce doplňků a někoho, kdo vyrábí, tak vlastně to, co je pro veterinární, je mnohem, mnohem důsledněji schválené než na to humánní použití. Já ještě k té autkovce a vůbec k té jedovatosti, že vlastně používání hub opravdu vychází z dlouholeté tradice. Asi nejlíp na tom jsou v současné době Japonci, pokud vím, že oni skutečně vlastně umějí propojit to západní myšlení s tím východním. A vlastně z houby autkovka pestra se extrahoval extrakt krestidan, který vlastně se celkem úspěšně používá normálně v těch celostních centrech v Japonsku k léčení rakoviny. Teď tak to platí pro houbu shiitake, se který se vlastně extrahoval lentinan, který v určitým použitím právě je toxický, jedovatý, což té houbě trošku dává takový ten boost, jo, vhodný pro onkologické pacienty, ale zase tam musí být trošičku právě to hlídání. Takže opravdu použití hub má obrovský komplex, který se nám sem nevejde, ale jak vidíte, tak Daniela je poměrně velká studnice, takže já to jenom zopakuju. Můžete sledovat její semináře na Uzdrav sám sebe, kde jsou houby v rámci sezon. Ano, vždycky po dvou jaro, léto, podzim, zima. Což je mimochodem jako velmi důležitý, sledování bylinek a vůbec zdravotního stavu v rámci sezon.
Pak můžete stejnojmenné e-booky a vlastně navštívit kurz na Shanty Academy, což předpokládám, že ta mykoterapie jako taková je i pro širokou veřejnost. Nejenom pro studenty, kteří studují běžně, ale může se přihlásit i široká veřejnost. Pro ty studenty je to v rámci jejich oboru a potom vlastně já sama v rámci teda svých webovek zbožňovanažena.cz, tak tam vlastně nabízím kurzy, které jsou takhle monotematické, to znamená, jsou tam ty jednorázové přednášky, buď to kratší, nějaké 3hodinové, nebo jednou ročně se snažím o tu víkendovku. A já to ještě uzavřu jednou houbou, která mě napadla, kterou určitě všichni i známe z lékáren, a to je hlíva ústřičná. No já jsem ji teda opovrhovala do určité doby, protože jsem si říkala, jako, že je všude, jo? No. Že je jako trochu předávkovaná jako její populace. Ale musím, že jsem změnila názor před nějakou dobou, protože je to opravdu naprosto úžasná houba, která má velmi jemné působení na tělo, to znamená, že ji můžou právě i malé děti. Mm-hmm. Proto se vlastně dává na podporu imunity, což většina těch hub umí. Umí i takové věci, jako že třeba vyhání parazity z těla, mm-hmm. je schopná pomoct při začátcích virus. A co je třeba ještě docela fajn, tak je to houba, kterou když na nějakou kratší dobu si člověk nasadí ve větších dávkách, třeba jak jsou ty 500 miligramové tablety, tak třeba i 6 za den, 6 až 8, tak ona dokonce uvolňuje skřípla meziobratlové ploténky, to znamená při ischiasu napomáhá. Takže hlíva, rehabilitovala jsem ji a myslím, že jsem byla vůči ní velmi nespravedlivá a patří k mým oblíbeným. Tak ono to je zase taky o tom doplňku, jaký vybereš, že ono prostě třeba, když máš 100 miligramů v té kapsle, jak jsem říkala, že my bychom se vlastně s těma dávkama terapeutickýma měli dostat na nějaký 3 gramy denně třeba. Ano, přesně tak. Ideálně začít u těch 500 miligramů, to znamená, to je klasická dávka v jedné tobolce. A ještě možná důležitá praktická informace, ne každému ty tobolky dělají dobře. Dělá to problém při refluxu a tak dále. Bez problému to vysypejte, na lžíci, zapijte nějakým čajem. Většina těch hub je dokonce i velmi chutných. Pro koho? Ale já třeba s hlívou mám výborné zkušenosti na bradavice. Na vysokých dávkách, jo, to je vlastně virus. Dobře, tak já myslím, že jsme rehabilitovali hlívu, což si určitě zaslouží. Tak úplně spousta, měli jsme koriolos, rajši, shiitake, maitake, polyporus, poria, chaga, jo, takže je jich hodně. Nezbírejte mochomurky tygrované. Ani tygrované, ani mochomurky zelené, mochomurky červené maximálně tak na okrasu. Lítající masti, ale to taky nevíme úplně. A nebo vyfotit se s nima tak na Instagram a nechat je tam, kde jsou. Dobře, takže já děkuju Daniele, kterou najdete vlastně na všech těch webovkách, které jsme zmínili, a určitě v nějakých dalších videích, které se budou věnovat buď zase houbám, nebo nějakým zdravotním potížím. Mějte se moc hezky. Ahoj a houbám zdar.